Mé jméno je Pavel Blažek a tady bude pár fotografií z mé poslední dovolené. Hned na začátek bych rád řekl, že nejsem polárník, ani dobrodruh, nebo sportovec, nebo dokonce šílenec. A nekoupu se třikrát denně v ledové vodě, ani v zimě nespím na zahradě ve stanu. A považuji se za normálního člověka, který akorát rád uskutečňuje své sny a který chce být šťastný, nic víc, nic míň. Důvod, proč organizuju expedice, jako byl třeba přechod jezera Bajkal, je, že mě to prostě baví. A taky proto, že mám tak jedinečnou příležitost poznat, kdo skutečně jsem, co ve mně je. Samozřejmě netvrdím, že mě baví, když mi omrzají prsty, nebo když jako třeba na Bajkalu padám únavou, ztrácím skoro vědomí. Nicméně na druhou stranu, tohle jsou přesně ty momenty, kde mám možnost poznat, kde jsou ty moje limity, co opravdu dokážu. Řeknu vám dva příběhy ze svého života. A oba byly momenty, kdy jsem si myslel, že jsem v konci, že jsem na dně. A oba jsou ale taky momenty, jak jsem později zjistil, že jsem byl vlastně rád, že se staly, něco mi přinesly, nějakým způsobem mě posunuli dál. V 15 letech jsem díky kamarádovi poznal svět horolezectví a byl jim naprosto unešený. Každý den jsem lézl a snil o tom, jak budu zdarávat velké stěny v Yosemitech. A svou budoucnost jsem viděl na velkých stěnách, velkých kopcích, jako je Cerro Torre v Patagonii nebo Trango Tower z Himalaje. Co se snů a plánů týče, se skromností jsem nikdy rozhodně problém neměl. Bohužel o 3 roky později při jednom z výstupů jsem spadnul zhruba asi z výšky 4. patra a zlámal si 3 obratle a levou ruku. Jenom jako zázrakem jsem neskončil na vozíku trvale ochrnutý od pasu dolů. V nemocnici jsem strávil 2 měsíce a několik dalších mi trvalo, než jsem vůbec byl schopný se dostat do aspoň nějaké formy, než jsem byl schopen znovu líst. A na tu dobu samozřejmě strašně rád vzpomínám. A lezení pro mě bylo vším. Bylo mým životním stylem. A já si nedokázal představit, že bych se k tomu už nikdy nemohl vrátit. Tak jsem se s tím nehodlal smířit. A to i přesto, že mi doktoři říkali, že jestliže spadnu ještě jednou, jdu rovnou na vozík. Říkal jsem si, tyjo, k čertu s tím. Přece mi nikdo nebude říkat, co můžu nebo co nemůžu dělat. Nějaký čas to trvalo. A já jsem se k lezení vrátil, dokonce jsem v té době uskutečnil několik výstupů, které jsou v obtížnosti daleko přesahovaly, co jsem předtím lezl. Taky jsem si říkal, že už mi nic nehrozí, že už mám odpadáno. Mimo to tenkrát bylo, kdo neriskuje, nežije. Třešničkou na celé věci bylo, že jsem díky vážnému zranění s trvalými následky u odvodu získal modrou knížku a byl tak trvale zproštěn vojenské služby. Poučení číslo 1. Jenom vy jste ten, kdo má právo vám říkat, co dělat a co ne, a jenom na vás záleží, co je a nebo co není možné. Samozřejmě taky to, že na každý špatný věc je něco dobrého. O několik později, už trochu přeorientován na úplně jiný druh rekreace, jsem zorganizoval svoji první velkou expedici. Byl jim přechod ledovce Vatnajökull na Islandu, to ten bílej flek vpravo. V té době už jsem měl představy jasný o tom, jak dojdu na jižní pól, nebo dokonce udělám přechod severního pólu z Ruska do Kanady. 200 kilometrů dlouhý ledovec Vatnajökull na Islandu mi připadal jako skvělý začátek. Abych to trochu zkrátil, Island byl totální propadák. 4 dny jsem nanášel 90 kilogramů výbavy k ledovci a další 3 dny jsem se snažil neúspěšně přebrodit řeku, která mě od něj dělila. Nachodil jsem... Takhle to vypadalo. Nachodil jsem 140 kilometrů a stejně nakonec musel otočit a vrátit se domů. To, jak na mě můj neúspěch působil, bylo srovnatelný s úrazem, o kterém jsem mluvil před chvílí. Díky webu, kam jsem denně posílal zprávy o svém postupu, jsem byl veřejně zahlupáka, co více mluví, než je schopen dokázat. V neposlední řadě byl jsem naprosto bez peněz a bez představy, co budu dělat dál. Za rok jsem svý štěstí zkusil znovu, ale celá situace se naprosto stejně opakovala. Vrátil jsem se domů s tím, aniž bych uspěl. Byl jsem loser. Byl jsem loser a fakt mě už nebavilo číst e-maily o tom, ať příště radši jedu na sněžku, že prej, když přijde špatný počasí, můžu jedou lanovkou. Na 2 roky jsem odsunul expedice někam dozadu a stal se součástí projektu Surya, který ve vesnici Kargiak v indickém Himaláji postavil školu pro místní děti. Nebyl to sice žádný adrenalin, ale aspoň jsem měl pocit, že dělám něco opravdu smysluplného. Přichází poučení číslo 2. Never give up.
Na jaře letošního roku jsem spolu se svým kamarádem Václavem Sůrou odcestoval do města Irkutsk na Sibiři. No jak jinak, než pokusit se o další expedici. Ten moment, kdy jsem vystoupil z auta ve vesničce Kultuk na břehu jezera Bajkal, na ten nikdy nezapomenu. Bylo minus 30, vedle mě leželi 108 kg těžké saně se vším, co budu potřebovat na příštích 30 dnů a přede mnou neuvěřitelná vzdálenost. První dny expedice byly samozřejmě ty nejhorší. Do třech dnů jsme oba měli omrzliny, byli jsme naprosto nevyspalí, protože v noci byla taková zima, že jim naše spacáky do minus 40 nám byly k ničemu. To nejhorší, nezvládali jsme naše denní minimum 25 km a hrozilo, že nebudeme mít dostatek jídla. Navenek se naše životy smrskly na tři základní potřeby. Jít, jíst a spát. Uvnitř jsem ale v těchto dnech prožíval svoje nejkrásnější chvíle života. Konečně jsem měl čas poznávat, kdo skutečně jsem a co mě baví. Užíval jsem si každou minutu, kterou jsem strávil na ledu a konečně opravdu měl možnost vnitřně poznat, kde jsou ty limity, kam až dalece je můžu posunout. Po 17 dnech jsme měli za sebou zhruba 400 km a za další 3 dny dalších 100. Pomalu jsme věřili, že opravdu Bajkal uděláme, že ho přejdeme. Byl pomalu čas začít řešit náš návrat do Čech, do republiky. Tohle je ta 400, takhle se slaví 500. Přes satelit jsem zavolal svý holce, svý přítelkyni Zuzce, aby nám zjistila, jak se dostaneme samozřejmě na zpátek domů, protože my jsme odlítali bez pátečních letenek. A nevěděli jsme, jak dlouho nám ten přechod bude trvat. A dostali jsme dvě možnosti. Buď v klidu dokončit přechod, dojet vlakem zpět do města Irkutsk a tam odtaď letět do... Jo, tam bychom čekali 4 dny, tam odtaď letět do Moskvy, kde bychom čekali další den a teprve potom do Prahy. No a nebo trošku kopnout do vrtule, trošinku přidat, být na druhé straně 19.3., asi o 2 dny méně, než jsme vůbec plánovali. I hned, nebo ideálně, aby jsme tam byli teda ještě v poledne, v 10 bychom chytli vlak naspátek do města Irkutsk a tam prakticky hnedka druhý den jsme si přistání Moskvě do Prahy. A připadá nám docela vtipný, že jsme ušli 600 km, aby jsme tak posledních 50 běželi na vlak. V pátek 19.3., pouhou hodinu popolední, jsme skutečně došli na druhou stranu jezera Bajkal. Za sebou jsme měli 700 km a aniž bychom to v tu chvíli tušili, jsme se stali druhou nejrychlejší expedicí na světě, která kdy Bajkal přešla. Těžko vám popíšu, co jsem cítil na té druhé straně. Nemám slov. A než abych se o to marně pokoušel, tak vám radši řeknu, co jsem si z Bajkalu přivez. Je to přesvědčení. Je to přesvědčení, že každý máme potenciál dosáhnout svých cílů. A jediné, co k tomu potřebujeme, je nebát se jít do věcí na 100% a never, ever give up. Já vám děkuji za pozornost.